Slaviana Pajedla byla soupeřem starších žáků házenkářů Rožnova v šestém kole ligy Zlínského kraje. Úvod utkání byl hodně vyrovnaný. Domácí v modrých dresech prvních 15 minut dotahovali náskok soupeře. Až v 17. minutě Krištof srovnal stav zápasu na 9-9 a od této chvíle měl Rožnov utkání ve své moci. Do vedení šel po brejku všetičky. Chvíli po něm zvýšil náskok domácí Chumchal a hosté znejistili. Začali dělat chyby, které rožnovští žáci dokázali potrestat. Zaváhání v rozehrávce využil Vít Kutěj, poslal dopředu Martina Holčáka a nejlepší střelec zápasu nedal Krobotovi šanci. Ojedinělé akce na Pajedal zastavil pozorný Sulanský, kterému občas pomohli tyče nebo břevno. V poločase vedl Rožnov 15-10, když v posledních vteřinách Martin Holčák zkušeně proměnil své solo. Ve druhé půli už byl Rožnov jasně lepším celkem. Mohl si dovolit prostřídat brankáře, Solanského nahradil Janošek. I když v úvodu dvakrát inkasoval, postupně získal jistotu a svůj tým několikrát podržel. Hráči v poli pak přidávali gól za gólem a náskok domácích narůstal. Starší žáci Rožnova nakonec porazili na Pajedla poměrně hladce 31-19. V tabulce krajské ligy jsou čtvrtí a v příštím kole je čeká derby se Vsetínem.